Tatínek to musí natočit a ne tebe, ale Aďu. Dobrý den, děti. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den, milí rodiče, vítáme vás v naší třídě v 2. B. Jsme moc rádi, že jste se přišli na nás podívat a navštívit nás. Je to tak, děti? My se tady scházíme každý den, kromě soboty, neděle a doufám, že se nám tady líbí, že tady chodíme rádi. A tak doufám, že i vy jste tady dneska přišli rádi. My jsme si pro vás nachystali takový program, protože budeme i s dětmi během toho programu povídat a tak uvidíme vlastně, jak to dopadne, že? Je to tak? Čísla 2, třeba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Zkusíme pospátku. 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. A my jsme připravili takový program o třídění odpadu. Obešli jsme s ním celý první stupeň, abychom děti přesvědčili o tom, že to má smysl třídit odpad, tak by vám předvedem, že? Tak pojďte děti si pro rekvizity, běžte na chodbu. Třídíme odpad. Třídíme plastik. Třídíme plastik. Třídíme odpad. Třídíme papír. Třídíme plastik. Dobrý den. Chtěli bychom vám představit naše 2 nové kamarádky. Moje modrá kamarádka je na papír. Moje žlutá kamarádka je na plast. Modrá je na papír a na staré sešity. Na papírové krabice a na časopisy nebo letáky. Žlutá je na bedlárve. To se musíme Makolinky od jogurtu, ty se musí vypláchnout a na igelitové tačky. Když třídíme papír, plast, šetříme tím naši vlast.
kamera. O, Jezu. Shazam. Duban. Jestem. Czerwony. Żyje. Biskupa. Starejte se o sebe a
Přejeme vám hezké léto a budeme se těšit. Takže nashledanou.